Dřevěné nákladní autíčko stěhovák má kromě funkce hračky pro děti i druhou funkci. První funkce jako hračka pro děti je, že je krásně pojízdný. Je to vlastně stěhovací autíčko, kde se dají naložit různé věci a vlastně dá se s ním popojíždět. A druhá funkce je uspůsobena proto, aby sloužil jako takzvaný tuškovník. To znamená, pokud bude použit do kanceláře jako krásný doplněk kancelářského stolu, lze jej použít jako příjemný držák na tušky. Je to esteticky velmi propracovaná a krásná hračka a doporučujeme jako firemní dárek, jelikož na boční stěnu stěhováku lze umístit profesionálním způsobem samolepku s logem firmy, s názvem firmy a tak dále. Krásná hračka české výroby, vyrobena z tvrdého buku, ekologickým způsobem je pouze povoskována a vyleštěna. Při hraní děti se nemusí bát různých nárazů s hračkou, protože jsou použita kvalitní spojovací lepidla. Lze jej zakoupit tenhle nákladáček na e-shopu www.soli.cz.